vážně cítíš, ke mně to táhne tebe a vím, že se ke mně blížíš. Myslím to vážně, když říkám, že mám tě rád. Jsi tvrdohlava, nevím, co mám dělat. Jsem tu já, lásko, na ostatní kašli. Po takový době jsme se už konečně našli. Vím, že to cítí asi jenom jeden z nás. Nechci pospíchat, lásko, ale tlačí nás teď čas. Děláš jakoby nic a vůbec mě